6 hodin večer, jo. A to je prostě, dřív nemůžete, oni vás nepustí dřív. To je prostě, a oni to hrozně snášejí, no. Oni se nenapijou za celý den, nenajedí, takže jsou tam, že jo, třeba paní, který máme tady k racinku, tak tím žije, ta jezdí každý týden, jako jo. To je na každý. Když je výstava, tak jezdí do ciziny. Žijou tím. Jsou tomu no. propadlejší než vy. No, v tomhle směru jako jo. To mi takhle jako, teď, že kam by člověk s ním mohl jet, on je taková celá mimo nísů. Teď je třeba Ksamirka, až se pak podíváte, ta je krásná, ta je to Koninka, to je teda zase, že jo, tady bude mít miminka. Garušek je taky pěkný, s tím by se taky nechalo, no ale v tomhle počasí to bych tomu nechtěl sedět nikde. No možná to taky tím, že máte i děti. A koťátka, jo, pak musíme babičce říkat zase, abych sem chodila. Člověk tu pozornost musí A jinak nám to jako nevadí, akorát, že říkám, pro ty kočky je to hrozný zbytečný stres. Jako. A trucujou pak nebo něco, nebo nejsou? To netrucujou, to vůbec ne. Jako. I když jdete někam pryč? Ne. Víš co, jako, my když někam jedem, většinou třeba na celý den, tak sem pošlem babičku, že oni furt tady někdo je, no. A přes den vlastně my jsme furt doma, jako my se střídáme směrově, takže buď to jsem celý den doma já, nebo Lenka, děti, takže tady furt s ním někde je. A tím, že třeba by byly 2 nebo 3, tak by si spolu vyhráli a ani by si nevšimli. Ale hned jak přijdete, tak určitě za váma půjdou, to jsou. No, že některý právě pak to dávají tak najevo, že zase nebudu tady se bavit s váma. Ne, to nějak nepozoruje, nějaký trucování, bo naopak, že... No. Nemusíš se bát. To ne, to oni fakt nic nedělají, fakt neškrábou. No nech to no, kabel od elektriky, víš. No to je taky kousaný, naštěstí to neprokousnou. Nějak něco kouká někde, nějaký provázek. Říkali ocenovský, že mají hit teď čajový pytlíčky od čaja. Říkal, jo. Ale že se ztrácí, že nevědí, že nenašli ještě. Celá Lenka, že našla první pod gauče nebo někde. Nebo ve sklepě, no, že našli jeden pytlíček z těch všech, co jim dali. To jsem čet, jo, to tam má napsaný dokonce na tom. No. Takže přijedeme a budou rozkládat gauč, takže předpokládá, že možná je někdo pod tím gaučem. Ale ono, jak se to kutálí, to taky, dole kluci mají hromadu hraček, ale není tam nic, protože to je všechno pod skříněma, pod sedečkama. Ty otle, ty si tam chceš zašpecnout. Ty chrápů, za těma, za kterýma jste přijeli, tak se schodili chrápou. No. To se tady dlouho hrála, Jackie. Jo, to je pravda, taky možná. To se tady hodně dlouho hrála. Taky možná. Bundík. Když se odpočínají, budou všichni hotoví, tak po nich budou točit. To víš, jo, mamko. Pověř tam něco. No víte, kolik tam budete mít koťátek? To nikdy nevíte. Třeba Koninka má teda vždycky teda kratší, tak má vždycky velký břicho, čili by, že tam bude 10 a většinou má 4-5. 4 velký, jo. A Gracinka třeba neměla takový břicho. A měla jich tam 5 a byly všichni 150 gramů a fakt byly veliký, jo. Takže tohle je těžko říct, no. Kolik tam bude mít. Ale průměr 4-5 bývá 6. Jako když už pak je víc, tak už je to...